Politika je tak špinavá, jak jsou špinaví ti, kteří ji dělají. Záleží jenom na nás. Petr Cibulka, no to je jméno, které znám jednak z doby před listopadovou revolucí a jako znám jako disidenta, znám jeho a pak ho znám se sporu s panem Šabatou. Je to Brňák a nějak politicky pracoval nebo pracuje, to nevím. Já jsem ho slyšel v takových těch zlomových dobách, v tom 89. listopadu, ale tak jako vím, že tak jako to byl člověk tak extremisticky trošku laděný, ale jako víc nic asi. Jako teď jsem o něm neslyšel, jako já vím, že vydává nějaký noviny nebo něco takového, tak asi všechno. Já si pamatuju, my jsme chodili dokonce, když se to nějak pak otočilo, tak jsme chodili tam kolem věznice, jsme dělali takový řetěz, aby ho pustili. A... samozřejmě nějaký zážitek, který mě trošku drasticky formoval, to byla smrt mého bratra. To byl zřejmě šok, který se mnou asi půjde dál. No a pak naši se rozvedli a to, co tomu předcházelo, to byla taky těžká soda. Další šok, který mě formoval, byl politicky tentokrát a bylo to někdy ve 12 letech, kdy jsem jako velký komunista a zastánce politiky Sovětského svazu obhajoval Kubu, která se stala obětí zlých amerických imperialistů. Jak nám říkala soudružka učitelka a můj kamarád Luboš Volejník, syn bolševického funkcionáře a pravidelný posluchač Svobodné Evropy, mě vysvětlil, že jsem úplně debil, že to je všechno naopak, což samozřejmě neuspěl, protože jsem byl kovaný soudruh. No a přesto si ze 14 dní potom, kdy Sovětský svaz oznámil, že na Kubě není ani jeden sovětský voják, ani jedna sovětská raketa, tak ze 14 dní promluvil Chruščov a řekl, že všechny sovětské rakety a všichni vojáci budou z Kuby staženi, takže z tohoto šoku jsem se zřejmě už nespamatoval, ale byl to úžasně léčebný šok, takže od té doby, než jsem komunistům cokoliv uvěřil a učitelům speciálně, tak jsem se napřed 10krát musel ověřit, že to tak je. No tak on to rozhodně nezdědil, ale to u něho vypěstovala doba nesvobody, doba totality. Když emigroval jeho otec v 68. do Rakouska, tak jemu nastaly velké potíže ve škole, na vojně, v zaměstnání. No a když pak byl zaměstnaný v Praze, tak to začalo. Já jsem od přelomu vlastně 60. a 70. let postavil angažovanost na šíření všeho, co Husákův režim zakazoval. To znamená především informace o světě, o západě, o západní kultuře, západních myšlenkách, jak jsem byl schopen se k ní samozřejmě dostat ve své pozici. A tento proces jsem vlastně udržoval při životě 20 let. Zhruba 20 let jsem systematicky šířil vše, co bylo zakázáno. Krátce před koncem vojny mě najednou předvolali na devěťárnu a tam na mě čekal nějaký civil, no tak jako posaďte si a najednou málem spadla klec, byl to vyšetřovatel klatovské policie a vyšetřoval mě proti jednomu člověku, který mě zásoboval vždycky spoustou materiálu právě zvenku. No a vím, že to byl teda skutečně tvrdý šok, protože já jsem naprosto nepřipravený a
nedopadl jsem u toho výslechu příliš dobře. Do dneška se za to stydím, že jsem řekl víc, než jsem měl. To byl nejhorší, zřejmě nejhorší výslech, jaký jsem kdy absolvoval. A ty výslechy na STB, které jsem měl od toho 78. roku, tak ty jsem zvládal poměrně dobře. Jsem se to naučil. Teď byla to dobrá škola. 8 lidí necenzurovaných, jo, a tak po jednom z těch druhých, takže z toho důvodu měl strach, že tam z toho bude ostuda. Byl odsouzen za pobuřování, když rozšiřoval podzemní literaturu a muziku, tak dostal 2 roky. Já jsem současně dostala 2 měsíce ve vězení, vůbec nevím za co dodnes. No a tam ho byli, mořili hladem. On tam měl těžký život, pořád byl v díře. Já jsem pracoval v národním podniku Precioza. Jablonec nad Nisou, to je speciální podnik pro vězně. Samozřejmě měl i civilní provozy a civilní zaměstnance v těch vězeňských provozech, ale v zásadě ty nejhorší práce tam vždycky dělali vězni. Do značné míry političtí. Takže západní svět nakupoval od komunistů jablonskou bižuterii, která vznikla rukama politických vězňů, což je taky dost příšerný. Bohužel Západ to nikdy nezajímalo, tyhle věci. Mohu říct, že po té, co jsem se setkal s velice věrohodným svědkem, byl to vlastně příslušník té vězeňské správy, jeden důstojník, tak když jsem se s ním setkal teď jako kaplan, když chodím do vězení, tak mě říká, že Petr Cibulka ráno, když otevírali cely, tak jim vždycky řekl, tak co komuši, už jdete od válu. A toto je prostě naprosto neslychaná odvaha. No, když někdo byl skutečně sporný, tak komunističtí dozorci mu zařídili pravidelné mlácení od spoluvězňů. A to bych řekl, že to už bylo někdy k nevydržení. Tehdy jsem se svým právním zástupcem vedl kampaň soudní, vlastně žalobu proti věznici, kde jsem si zničil zdraví na dosmrti. A v tom soudním sporu jsem pokračoval i ve věznici. No a to zřejmě je taková provokace, jako si tam ještě nikdo nedovolil, takže mě ukázali, kdo je tam pánem. To ne. To až, abych vypadala nějak trochu. Petrem jsem se seznámila, takže jsem potřebovala šířit Lidové noviny, které po mně každý chtěl. A já jsem měla od Honzy Šabat jenom v 5 výtiscích. A tak jsem se poptávala, kdo by, a všichni mi říkali, no to si Cibulka, ale musíš si ho sehnat sám, protože on je hlídaný. A tak jsem ho dlouho, jsem ho zháněla, pořád jsem ho nějak nemohla zastihnout. Až potom den po pohřbu Pavla Vonky jsem ho prostě nějak se mu vzkázala, on mě zkrátka vyhledal. Hrozně litoval, že nemohl na tom pohřbu taky být, ale on měl dozor, dohled měl, jo. A to bylo něco strašně jako smutného, jo. On nesměl opustit Brno, prostě ani na takovou věc, jako třeba byl teda pohřeb jeho kamaráda. No, seděli jsme spolu asi 3 hodiny, okamžitě jsme si okamžitě bylo jasný, že teda souzníme, jo. A hlavně já jsem už delší dobu obšlapávala prostě nějakou konkrétní aktivitu. A až teprve, no prostě ten Petr, jeden den se z ní pozná, druhý den už jsem vláčila pod paží samizdaty a experovala jsem to na různé strany. Nejsem, i když nejsem úplně přesvědčený, že by se nějakým způsobem třeba na věcech, které prodával v minulosti a rozšiřoval, obohacoval, tak přesto moje osobní zkušenost je taková, že jsem byl velice zaražen, když jsem zjistil, že většina přátel z mého okruhu odebírá tehdejší samizdatové Lidové noviny za poloviční cenu, než jsem je dostával od něho já, protože to byla dohodnutá cena, jenom výrobní, za kterou se to prodávalo, 15 korun, a já jsem je celé ty 2 roky pobíral vlastně za 30 korun. Tak ty ceny vznikaly v podstatě přirozeným procesem. Písaři si nechali zaplatit obrovské peníze za přepisování knih na psacích strojích, kazety byly drahé, magnetofonová technika dostávala 10 000 korun.
přestože jsem leta žádal chartu o finanční podporu neoficiální samizdatové činnosti, prakticky jsem nikdy nedostal ani korunu. Všechno jsem financoval ze svého a z peněz své rodiny. Takže z tohoto důvodu se tyhle věci musely prodávat, protože při platu 1350 Kč měsíčně jsem nebyl schopen to dotovat. Dostal jsem vždycky korespondenční lístek, kde bylo napsáno: milí příteli, zasílám ti slíbené materiály, Lidové noviny po 30 korunách, infoch, informace o chartě, tvůj PC. A to mně přišlo takové vlastně hrdinství na jednu stranu před těma estebákama, že se takhle veřejně projevuje, ale na druhou stranu to byl ten nejnešťastnější způsob konspirace, jo? Protože tím pádem oni měli všechno podchycený. Co se týče konspirace, já jsem vždycky zastával názor, nebo v posledních letech před 17., že to, co děláme, to znamená šíření necenzurovaných hodnot, jak z kultury, tak z politiky, je věc, která je naprosto legální a je to právo každého občana. To znamená, já jsem třeba na Cyklostylu v posledních letech tiskl zakázané knihy, ovšem se svojí adresou a s pasáží z Deklarace lidských práv, že každý občan má právo svobodně šířit informace bez ohledu na hranice. Takže já jsem naopak vytvářel svojí činností prostor pro ty druhé, kteří se zatím neodvážili jít tak daleko. Také nemohu zapomenout na jednu fotografii, která byla otištěna, myslím, že v oknu nebo v nějakém samizdatovém časopise. On po vězení procházel Brnem, bylo to v zimní čas, bylo to vidět na té fotografii, a na zádech měl krosnu. Nešel do hor jako mnozí lidé, kteří rezignovali, ale šel a tuto krosnu měl plnou samizdatu. To byla nesmírná odvaha, až skoro šílená. Jsme v prostorách nezávislého informačního tiskového centra na podporu demokratických iniciativ, konkrétně v tiskárně, která vznikla na základě občanského fóra na Mečové, z kterého jsme byli po konfliktu s Jaroslavem Šabatou vytlačení, aby jsme vlastně zachránili tu technickou základnu, kterou jsme tehdy měli k dispozici a mohli pokračovat v práci na debolševizaci této společnosti. Přesunuli jsme se do jiných náhradních prostorů a nakonec sem. Jedná se o kompletní poligrafický provoz, který se stává jednak z tiskárny, dnes už trošku lépe vybavené než na začátku. Máme tady jeden Romajor, to je jedna barevka A3 a jednu dvojbarevku. A jsme schopni dělat i velmi náročné poligrafické práce, včetně barvotisku. Na tiskárnu, kterou teďka vidíte, kterou jsme budovali zhruba 2 roky, a kde vznikají i první čísla necenzurovaných novin, kdy jsme na 2 prastarých strojích, které dostalo Občanské fórum ze Švýcarska na podporu svobodných voleb, tak na těchto strojích jsme vlastně zpočátku všechno tvořili. Dnes už je situace o něco lepší, takže přestože máme příšerný dluhy a bojujeme samozřejmě pořád po holé přežití, tak už ta situace je trošku radostnější. To veď jsme věřili, že bude zákaz KSČ a že oni budou potrestaní, tady ti estébáši zločinci, tak k tomu nedošlo. A jak všichni víme, oni jsou teď nahoře, že jsou v dobrých pozicích, jsou u moci, mají bohatství. A to je přece taková nespravedlivost hrozná, že on proti tomu bude bojovat asi stále, i když si tím zničil život vlastně. Většina té populace je nějak poznamenána, nejenom ti komunisti, nejenom ti, kteří mlčeli, ale také ti, kteří proti těm komunistům bojovali. No a já to v případě Petra Cibulky vnímám tak, že on nedokáže žít bez obrazu nepřítele. Jenomže ta demokracie vyžaduje také víc než kterákoliv jiná společenská forma, vyžaduje velice pozitivní myšlení. No a
Mně se zdá, že toto je prvek, který jemu schází, a hlavně mám někdy pocit, že mu schází stud. Pokud se člověk angažuje na politické scéně, tak musí přinášet něco, co považuje za pozitivní. Já osobně nevidím pozitivnější hodnoty než radikální decentralizaci státní správy do takové podoby, aby vše podstatné, jak pravomoci, tak i zodpovědnost, bylo co nejblíže k občanům. Aby si občané sami rozhodovali o tom, co je trápí, co chtějí dělat, kam se chtějí napřít. Současně považuji za základní věc otázku spravedlnosti. Spravedlnosti pro zločince i pro jejich oběti. To považuji rovněž za výrazně pozitivní prvek. A naopak ti, kteří tyhle otázky ignorují, tyhle považují za negativisty a mravní nihilisty. On je naprosto ryzí člověk a naprosto nezlomnej. Jo? To je obdivuhodný a je to v našich poměrech tak nečekaný, že z tohohle důvodu on má spoustu nepřátel, protože lidi se kolem domnívají, že jedná nevhodně a nepřiměřeně. Ani nevidím ten základní konflikt mezi pravicí a levicí, protože to jsou v podstatě jenom fikce nebo obrazy, které mocní předkládají společnosti, aby jednak s ním mohli lépe manipulovat, protože jak reprezentace pravice, tak reprezentace levice, to ještě říkám v úvozovkách, tito lidé mají k sobě vzájemně mnohem blíž, než mají k vlastní členské základně. Prostě mocní se spolu vždy dohodnou. Elita má svoje zájmy a normální občané mají taky svoje zájmy. Proto já si myslím, že ten základní konflikt, který je ovšem naprosto skrytý, ten neprobíhá mezi pravicí a levicí, ale mezi vertikálním řízením společnosti, to znamená zhora dolů, anebo co nejhorizontálnějším řízením společnosti, to je v podstatě samosprávou. Jestli ti, kteří mají moc, by svoji moc využili k tomu, aby ji delegovali na co nejnižší správní jednotky, tak by udělali podle mě to nejpozitivnější, co mocný může udělat, zbavit se moci. O zveřejnění seznamu spolupracovníků státní tajné bezpečnosti v listu Rudá krávo, vydávaném Petrem Cibulkou, řekl prezident Václav Havel, že způsobilo nezměrné lidské tragédie. A co říkáte těm seznamu? Jako, je to dobrý nebo ne? No, já myslím, že to odporný. Mně je to protivný a bych se v tom nehrabal v žádném případě. No, to je těžká, ale spíš si myslím, že ne, že to bylo taková unáhlená reakce, víc. Já myslím, že se to mělo uveřejnit. Ale bez nějakých adres a tak... No, protože aby ty lidi nechodili anonymně mezi námi a mohlo to být ke zveřejnění. Aby každý viděl, s kým má tu čest. Mělo se to víc rozmyslet. Já si myslím, že agenci STB by měli potrestat pořádně. To nevím. Ne? Nečítám Rudou krávu. Já osobně jsem rád, že ty seznamy jsem dostal do rukou, protože jsem tam poznal, jak to vlastně pracovalo, a našel jsem tam plno známých jmén. Já si myslím, že ti lidé, kteří v těch seznamech jsou, tak mají právo se odvolat, když necítí vinu, a mají to udělat, a je o to prosím, aby to tak dělali. Ale na druhé straně tyto seznamy by měly vést ty, kteří tam na těch seznamech jsou opravdu, k tomu, aby dělali pokání. Bohužel oni nedělají pokání a často se znovu a znovu chtějí dostat k moci, a právě proto, že tyto seznamy vyšly, tak se jim to tak nemusí ani podařit. Ty seznamy samozřejmě podle zákona neměly právo vydávat. Jak k ním přišel, ví on, a my se dohadujeme, a myslím si, že se dohadujeme správně, že způsob byl nekorektní. Jisté je, že ty seznamy jsou v lidském z ohledu zavádějící, velmi, velmi zavádějící. Přinejmenším 3000 lidí, řekl bych, těch nejdůležitějších z nich bylo vyřazeno. Je tam spousta lidí, kteří tam skutečně nepatří z těch či o něch důvodů, ať věcně nebo formálně. Takže na rozdíl od něho, který považuje vydání těchto seznamů za svůj, skoro bych řekl, životní triumf,
Já to vidím jako jednu z velmi sporných, říká se eskapád. No, v momentě, kdy jsem pochopil, že tady žádná revoluce neproběhla a že to je jejich podnik, ne náš, tak jsem hledal způsoby, jak je vyrazit ze hry, z mocenské hry. A bylo mi jasné, že pokud agentura STB bude pracovat pro bolševickou nomenklaturu, pro STB a pro KGB, tak tyhle skupiny na tomto hřišti nemůžou být nikdy poraženy. A proto jsme se jim snažili vypustit rybník. A jak jste to získali, ty materiály? No, to říct nemůžu, ale získali jsme to ze zdrojů, kterým je možno důvěřovat. A dosavadní vývoj dal plně zapravdu nám. Jednak ochránci komunistické agentury, STBácké agentury, varovali před podobným krokem, že my připravujeme Bartolomějskou noc, jo, že jsme vlastně neličtí debolševizátoři, jim žil lhostejný život rodin, dětí, žen, starců a nevím koho všeho. A v jejich podání my jsme byli ti zločinci a STBácká agentura to byli oběti. Po zveřejnění se ukázalo, že to byla naprosto lživá účelová propaganda, zřejmě dirigovaná KGB. A jestli to bylo čistě z idealistických důvodů, to nevím. Ale dostali jsme to bez jakýchkoliv podmínek, s tím, že druhá strana věděla, že to zveřejníme. Mezi 160 tisíci lidmi prakticky nelze očekávat, že by nebyla ani jedna chyba. Určitě tam jsou některé chyby, které samozřejmě jsme nespůsobili my. Ovšem, kdyby jsme chtěli být vždy a za každých okolností absolutně spravedliví a nenapadnutelní, tak zřejmě v životě nikdy nic nemůžeme udělat. Vy se tady neustále zaklínáte orgány vzešlými ze svobodných demokratických voleb. Chcete říct, že za setrvávání bolševické nomenklatury pod vaším vedením, že oni tito svobodně zvolení poslanci schvalují vaši personální politiku vůči těmto komunistům? Pane Čvůrka, se musíte zeptat tady těchto poslanců. Pane, řekněte, nedělejte z nás větší plce než z nás. Jo? Toto je vaše zodpovědnost. Já jsem vám taky řekl, pane Čvůrko, komu se ze své činnosti odpovídá. Prostě vy neděláte tu příměru a to je, když má někdo odpovědnost, takže musí mít taky určitou možnost se nějakým způsobem rozhodovat. Mluvili jste přednedávnem s člověkem ve vašem postavení. Ten na rozdíl od vás nepláče, ale snaží se iniciovat jednání pana Rumla a pana Novotného s ministerstvem obrany o překlenutí těchto 18 měsíců pomoci armády. Udělal jste podobné kroky? Ale Cibulko, to jsou jako akty, které jen něco demonstrují. Ten voják jako takový, když přijde, tak není schopen samostatné služby. Ten potřebuje ke své činnosti policistu. A vojáci problémy současné policie neřeší. Jiní policisté to vidí jinak, pane řediteli. Mám určitý principy, který považuji za nosný i do vzdálené budoucnosti a chtěl bych se na tom nějak podílet. Především taková jedna z mých hlavních zásad je, že demokracie a centralismus jsou neslučitelné. Člověk by měl mít zaručeno nejenom právo, ale i skutečnou možnost podílet se na tvorbě všech rozhodnutí, které se nějakým způsobem dotýkají. A do třetice vše, co je možno řešit na místní úrovni, se řeší tam a teprve to, co na místní úrovni efektivně rozhodovat nelze,
je občany dobrovolně delegováno na vyšší správní jednotku. Tak ono se tady v podstatě nic nezměnilo, že? Nebo moc se něco se teda změnilo, ale byla to taková bouda na lidi, no. Takže v podstatě jedem dál, no. Prosím tě, ještě ke Kovaříkovi. Kovařík byl přece propuštěný z lustračních důvodů, ne? Tak proč chceš, aby tam svědčil? Ty jsi mě říkal, ať žádám výslech Kovaříka k tomu malému. Myslím si, že Češi jsou zbabělí a prodejní a že mlčí ke každé lumpárně, že to nedopadne dobře. Aspoň já už se to určitě nedožiju, ono už je mě 81 let a dost mě to trápí, že Petr je takový na okraji společnosti, že oni ho tak pomluvili strašně, že je narkoman a kšeftman a já nevím co, bere drogy a hrozný věci si na něho vymysleli a lidi tomu věří a on už je vyřízený. Kdyby se mě ptal na osobní život, tak by bylo dlouhé mlčení. Já spíš žiju od prvního telefonu ráno, který mě budí, až usínám teda s posledním telefonátem. Má dítě v Praze, ale ta žena, kterou měl rád, ta dělá politickou kariéru, takže Petr je pro ní nepohodlný a na obtíž. Ona se s ním nemíní asi zahazovat. Jaký máš vztah žena? No, komplikovaný. Většinou se mnou žádná dlouho nevydrží. Zřejmě mě je možno konzumovat jenom po kapkách a jsem zřejmě konfliktní bytost i v těchto vztazích. Ale přesto určitý typ žen mě dokáže zřejmě respektovat. A ty se dokážeš nějak přizpůsobit? No, zřejmě se dokážu přizpůsobit, ale zdaleka ne všemu. Normální dobu, to si představuju, kdyby tady byla situace jako třeba ve Švýcarsku nebo některých státech Spojených států amerických. To znamená takový systém, kde by ta společnost patřila občanům a ne nějakým mocenským elitám. Pak bych zřejmě žil úplně normálně, protože bych se zúčastňoval pravidelných referend ke všem otázkám, které by se nějak dotýkaly. Podílel bych se na volbě soudce, šerifa, zřejmě bych snad byl i publicisticky činný, to je ovšem otázka, včera píšu velmi málo. A snažil bych se realizovat svoje zásady, že člověk by měl žít tak, aby byl co nejužitečnější a co nejméně na obtíž. My jsme vlastně pořád s Petrem takový psanci. Nemáme žádný profit, žádný výhody, celkem žádný peníze. Já musím Petra pořád podporovat. A ta jeho budoucnost je velice špatná, takže mně se bude taky špatně umírat.